Ahoj, tohle je 1 milion dolarů. To je zhruba 22 milionů korun. Peníze, které mi zbyly z jedné akce, který už nepotřebuju. Tak já je teď někomu z vás dám. Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Toto je Kazmové video, co tady dělají s druhou papučí. Čau. Tentokrát to neuvádím já, jak jste si mohli všimnout. Uvádí to takzvaně druhá papuče nebo první papuče, berte si to jak chcete. Toto je Kazmové video a jdeme na to. Takže jak jste si mohli všimnout, Kazma má nový film, ví to už celá republika ví. Nějak záhadně nebo se stvořil nebo postavil nějaký monument, která je vlastně nápověda 22 milionů korun. Tady můžete vidět, jak to vypadá. Kazma byl taky hodně v podcastech, nějakého vidíte. Já od 15. mám totální embargo, mizím a už žádný rozhovory poskytovat nebudu. Čeho zase takhle velkýho, než zase lidi uvidí něco pod hlavičkou One Man Show. Dali tenhle rozhovor. Tohle bude strašný damage rozhovor. Sympatiák, když se ke mně budeš chovat slušně, s úctou a elegantně, tak to bude hezký rozhovor. Ty jste pár těch podcastů vlastně viděli. My možné podcasty, které jsme našli, samozřejmě jich může být i víc, ale my jsme našli jenom tyto, které jste právě teď viděli, takže asi nějak tak. Trezor, který Kazma vlastně vyrobili. V tom trezoru je vlastně 1 milion dolarů v $1 bankovkách, což je vlastně zhruba 22 milionů korun. Když jste ten trezor odemkli, tak musíte mít kód, tuhle kartičku, o které se budeme bavit za chvíli. Teďka se budeme bavit o tyhle kartičkách, kterou právě teďka držím v ruce a jestli chcete získat, musíte jít na film, Kazmův film, a pak dostanete tuto kartičku, ale v oběhu je jedna, která nepotřebuje 10místný kód, aby vlastně jste měli úplně zadarmo 22 milionů českých korun. Ale my si nemyslíme, že tahle kartička tam v tom oběhu je, protože proč by ten Kazma tady tam dával, však kdyby přišel někdo prostě do toho kina, vzal si tu kartičku, šel by tam a prostě už hned to měl vyhrané. On ty lidi vlastně nechává, to si myslíme, on ty lidi nechává prostě, až to bude třeba, nevím, den 15, tak tam tu kartičku třeba dá do těch kin. Ve všech těch kinech v republice nejsou ty kartičky, jsou jenom v některých. Ale ve většině. Vlastně. Ale ve většině jsou. Někteří youtubeři nebo influenceři říkali, že to tady mají třeba červené v tom středu, vidíte tady to žluté. Může to být taky jakože namalované, ale jako je to asi trošku hovadina, si myslím teda. Vlastně Kazma už je dávno na druhé straně světa a pořád bloudíme v tom, jaký je ten kód. Já jsem někdy viděl, nevím, jestli to je pravda, ale někdo posílal na TikTok, že Kazma mu posílal zprávu, že v tom trezoru není ten 1 milion dolarů, ale v tom středu, jakože jak máte ty bankovky vyskládané, tak v tom středu je betonová jakože stavba a kolem toho jsou jenom ty reálné peníze. Takže asi nějak tak, ale nevíme, jestli to je pravda nebo ne. My si myslíme, že to teda pravda není, protože proč by to dělal? Proč? Jestli chce ty 22 milionů někam dát, tak ať to dá nám třeba. Prostě papučka. Ty peníze všechny rozeslal do nějakých těch karet a někdo třeba v téhle kartě může být třeba 5 korun. Ale třeba v téhle máme 2, může být, klidně vám to ukážu, že nelžeme, máme 2. Máme 3, ale jednu jsem zapomněl doma. Máme 3, ale... Máme 4, já mám ještě jednu. Máme 4 karty, ale 2 tady nemáme, máme jenom 2, takže... Ale my si myslíme, nebo aspoň si myslíme, že by ty prachy rozeslal do všech těch karet a třeba tato karta by měla 5 korun,
třeba tato 5000, záleží, ale to je taky možnost. Teď uděláme takové shrnutí ohledně toho, co se všechno děje u toho Kazmova filmu. Je tam ještě stream, vlastně teď Kazma streamuje $1 milion v tom trezoru. Ano, a ještě se vlastně streamuje z toho monumentu. No jo, to taky. Ale ten čas je jakože určitý. Jo. A tady na téhle stránce, na této, máte vlastně ten stream z toho monumentu, oba dva ty streamy. Ale ten stream z těch $1 milion streamuje prostě na tom svém kanále Kazma Kazmich. Doufám, že se vám tohle video líbilo, nezapomeňte tady dát like, odběr a Uvidíme se u nějakého dalšího videa. Tak čus!